Daniela Fischerová Jiskra ve sněhu Mísa medu Byl jednou jeden mistr, jehož duch byl hlubší nežli moře, ale On tak strašně koktal, že už ho skoro nikdo nechtěl poslouchat. Proto nebyl nějak slavný. Měl jen málo žáků a žil kdesi na zapadlé vsi. Jednoho dne mluvil o slávě a píše. Když skončil, vlétl oknem uslzený anděl. Jak živ jsem neslyšel tak moudrá slova a že tu jsem od stvoření světa. Mistře, ukápnu vám slzu dojetí. S tou budete výmluvný jak anděl. Vaše řeč bude jako hudba v ráji a oslníte davy publika. Nechal skanout z oka jasnou slzu, která cinkla jako kapka stříbra. Pak odlétl a mistr zajíkavě řečnil dále. Slzu nechal válet na stole. Jeden ze žáků mu slzu ukradl. Brzy se roznesla zvěst o velikém světci, který přednáší tak sladce, že vůkol sami rozkvétají stromy a lidem je blaze jako v snu. Další žáci koktavého mistra se teď začali hrnout do městského parku, kde mluvíval nový učitel. Zůstala jen hrstka nejvěrnějších. Ti věděli, jak se to všechno zběhlo a rozhorčeně chtěli strestat zloděje. Vždyť mi prokázal velké dobrodiní, řekl mistr. Když v parném létě na všechno sedají mouchy, dávám na práh velkou mísu medu. Všechen obtížný hmyz se slétne na med a nechá mě v klidu přemýšlet. Bůh mě chraň kletby výmluvnosti, bůh mě chraň ovádů a much. Ale, když to říkal, tolik přitom koktal že žákům prostě došla trpělivost a vydali se do městského parku, kde pohnuti až k slzám vyslechli nového světce. Měl krásnou řeč o pokory. Jak ministři krmí vrabce. Čínu postihly kruté hladomory a císařský dvůr stále upadal. Už celá staletí skládali hodnostáři literátské zkoušky. Funkce dostali ti, kdo napsali nejduchaplnější esej nebo přednesli strhující řeč. Palác byl plný poetů a mluvků a císař se z nich těšil. Dělali jeho dvoru čest. Když měl být zvolen ministr pro odvrácení hladu, Císař navrhl básníka pana Ly. Císařovna ale řekla: Pan Ly je nepřekonatelný v krátkých, ba i dlouhých verších, a jeho metafory berou za srdce, ale zde je třeba muže činu. Soudím, že na místě by byl spíše pan Lu. Lu? svraštil nevrle obočí císař. Ten člověk nedá dohromady kloudnou větu na veřejnosti koktá a nenapsal jedinou báseň. No to není nikdo, kdo by reprezentoval náš dvůr. Dovol můj pane, podrobme je zkoušce. Mají-li nakrmit tisíce lidí, ať nejdřív nakrmí vrabce v ulicích. Císař dal ke zkoušce souhlas. První vyšel do ulic pan Ly, Už z dálky volal zvučným baritonem v klasickém rytmu a s krásným přednesem. Pan Li svolává všechny vrabce, pan Li jim nese zrní v kapse. Vrabci rázem poplašeně vzlétli a už byli ti tam. Pan Lu mlčky usedl na chodník, rozsypal zrní kolem sebe na zem. Zakrátko se slétly stovky vrapců a zobali mu z rukou. Ministrem pro otázky hladu se tehdy stal pan Lu. Nejlepší plavec z celé vsi Joši byl nejlepší plavec z celé vsi. Krajem se hnala rozvodněná řeka, nesla všechno, co kde voda vzala, puklé lodi, vyvrácené stromy, židle i stoly z vyplavených domů, utopené lidi i zvířata. Uprostřed proudu plul nádherný kožich, byl jistě z velmi drahé kožešiny. Musel ho ztratit nějaký náramný boháč. Joši dostal na ten kožich zálusk a chtěl si pro něj doplavat. Ty se přeceňuješ, hochu, říkali mu druzí. Vidíš, jak je řeka prudká? Žádné strachy, smál se bezstarostně Joši. Umím dobře odhadnout své síly. Vždyť víte, že jsem ten nejlepší plavec z celé vsi. Skočil do vody a byla radost dívat se, jak plave. Mocnými pohyby rozrážel divokou řeku. Přemohl prout a smál se jeho síle. Dostal se na dosah ke kožichu. Sáhl po něm a teprve teď poznal, že to není kožich, ale živý medvěd. Tonoucí zvíře ho obemklo tlapami a oba navždy zmizeli ve víru vod. Ten ho chnelhal, musel uznat každý, kdo ho viděl. Joši byl v skutku skvělý plavec, nejlepší plavec z celé vsi. Pionova rodná řeč. Kdysi dávno propukla krutá válka mezi Mongoli a tatary, jednou se u tatarského chána objevil podivný neznámý chlapík, udeřil hlavou o zem a prohlásil. Můj pane, já jsem roduvěrný tatar, můj otec byl tatar, matka tatarka, dědové i báby všechno tataři. Až jako dospělý muž jsem se vlastní pílí naučil mongolsky tak dokonale, že jsem od mongola k nerozeznání. Chci ti nabídnout své služby. Vyšli mě na mongolskou stranu jako svého zvěda. Budu se vydávat za mongola a přinášet ti tajné zprávy o každém sebe menším hnutí mongolů. Což o to, řekl si chán, takový člověk by se mi moc hodil, Jenže jak mám vědět, že to není právě naopak? Co když je ten chlapík roduvěrný mongol? Otec mongol, matka mongolka, dědové i báby všechno mongolové. Co když se naučil výtečně tatarsky a chce slídit pro mongolskou stranu? Dá se to vůbec nějak zjistit? Ne. Můj pane, pravil starý chytrý rádce. Dovolíš, abych ti poradil? Ten muž spává v domě nad jezerem. My se tam v noci vplížíme, potichoučku ho popadneme a hodíme ho oknem rovnou do vody. Až bude padat, vykřikne o pomoc. A já ti ručím za to, že hned poznáš, kterou řečí mluvil jako děcko. Tou řečí totiž jistě vykřikne. Víš, pane, ve chvílích odvahy jsme dospělými muži, ale ve chvílích paniky a zmatku se i ten nejodvážnější z nás znovu stává dítětem. Princezna z papíru. Král zatoužil po portrétu své dcery, spanilé a dobré princezny. Pozval všechny malíře své země. Dovolil jim prohlédnout si dívku, ovšem jen krátce a z uctivé vzdálenosti. Především trval na věrnosti kresby, chtěl mít dívčinu pravou podobu. Brzy dostal stovky obrazů. Byli jeden krásnější než druhý, Princezněn sladký obličej byl zachycen velice přesně, nesnadno říct, na kterém přesněji. Jen jedna kresba byla prapodivná. Byla černá jako noční nebe a v jejím středu zářil hvězdný třpit. Co to má být? řekl král pobouřeně. Vaše dcera, odpověděl malíř. Cože? Co je to za nesmysl? Chtěl jsem věrný obraz v skutečnosti. Tohle přece není princezna. Je to ona, trval malíř na svém. Král vstekle popadl vítěznou kresbu, ukazovala tvář krásné mladé ženy. Toto je má dcera, vykřikl. Malíř vypadal trochu překvapeně. Toto, toto, že je vaše dcera, můj král, jste si jist? Co to žvaníš? udeřil král pěstí o stůl. Ovšem, že jsem si jist, to je princezna! Malíř si podrobně prohlédl kresbu, pak bezmocně potřásl hlavou. Vy to jistě víte nejlíp, je-li toto v skutku její jasnost? Dovolte, abych vám vyslovil soustrast. Nestihl jsem si za tu chvilku všimnout, že nemá ruce ani nohy a měří sotva čtyři palce. Pak promnul kresbu v prstech a vylekaně řekl: Ubohá dívka, a je udělána z papíru. Záře mistrovství. Palác navštívila slavná tanečnice. Její tanec zářil čímsi, co nikdo neuměl popsat, ale co všechny okouzlovalo. Král pozval mladého malíře, aby získal dívčin obraz. Ona si vymínila, že malíř ji musí zachytit v tanci. Pro chlapce to byla převeliká podsta, největší šance jeho života. Jeho otec měl náramnou starost. Věděl, že když se kresba nebude královi líbit, bude s jeho synem navždy konec. Proto se tajně radil s mudrcem. Dám ti, co chceš, jenom mu pomoz uspět. Chudák už ani nespí hrůzou, tolik se bojí, aby neselhal. Ale mám podmínku, řekl mudrc. Musíš mi nechat volnou ruku a nesmíš se mi do ničeho plést. Otec mu to slíbil. Představení začalo. Mladý malíř, celý stuhlý strachy, přepečlivě kladl první tahy. V tom si mu za záda stoupl mudrc a posmíval se mu. To je mazal, drží tušku jako sedlák hrábě a funí jako tažná kobila. Chlapec honem strhl papír, začal znovu. Tentokrát byl ještě pečlivější, ale šťoura zas obracel oči v sloup. Kresli jarní vánek a ne bednu kitu. Kam se poděla ta vzdušná lehkost? Kde je ta svěží radost z pohybu? Hoch se snažil pořád více. Prsty se mu napětím jen třásly, ale mudrc stupňoval svůj posměch. List za listem padal na zem a čas určený práci rychle ubýval. Otec to viděl a sám propadal děsu. Zbláznil ses, ten hoch je na dně, co pak ho chceš zničit docela? Mudrc ho odehnal a popichoval dál, už se blížil konec představení. Když zbývala jen nepatrná chvilka, náhle mudrc zmizel. Chlapec pocítil nesmírnou úlevu, ze srdce mu spadl těžký kámen. Spěšně vzal poslední papír a jedním tahem načrtl, co cítil. Je to krásná, naprosto mistrovská kresba. Zářízní totéž šťastné uvolnění, jako z té dívky, když mu tančila. Racek Hechtavý Jeden mistr učil žáky umění vnitřního klidu. Celá léta cvičil jejich mysl, aby se nedala vyvést z rovnováhy, aby ji nerozkolísala bolest, touha, úzkost ani zloba a aby v ní stále vládl čirý mír. Přišel čas, kdy jeden žák měl složit závěrečnou zkoušku. Mistr ho vzbudil v prostřed noci a odvedl ho ven. Vstyčím ti na temení tenkou, dva lokty dlouhou tyč. Na vrchol tyče pozorně položím hnízdo, ve kterém právě spí Racek Chechtavý. Obejdi dům s tak neochvějnou myslí, že ti tyč nespadne z hlavy, hnízdo nespadne z tyče a Racek se neprobudí. Jdi! Žák vyšel do bezhvězdné tmy. Nastolil v sobě dokonalé ticho a kráčel bos po ostrém kamení. Když míjel první roh, vyrazil ze tmy ohnivý pes a cenil ostré zuby, ale tyč se ani nezachvěla, pták se nevzbudil. Za druhým rohem byla nahá víla a nabídla mu svůdnou sladkou náruč. Ale jeho mysl byla pevná. Žák vílu nevzrušeně minul a Racek spal dál. Za třetím rohem se otevřelo peklo plameny v šlehaly až k nebi a žák musel projít strašným žárem. Prošel, aniž se jeho mysl pohnula. Konečně došel zpět k domovním dveřím. Tam už stál mistr a klaněl se mu popás. O, jak si skvělý, skvělý, jsi větší mistr nežli já. V ten ráz se tyč nahnula, hnízdo spadlo a pták uletěl. Ještě dlouho zněl jeho křik nocí. Dva hladoví démoni Božskou radu navštívili dva bratři obludy. O velcí bohové, byli jsme stvořeni jako hladoví démoni a proto žereme své oběti. Ale slyšeli jsme slova svatých nauk a zašklivila se nám naše henusná strava. Nechceme už hubit živé tvory. Jak ale ukojit náš démonický hlad? Bohy jejich polepšení velmi potěšilo. I tedy jim dovolili živit se něčím zcela nehmotným. Prvý si zvolil za potravu strach. Úplně stačilo, aby se někde zjevil a hned bylo kolem tolik strachu, že démon nikdy nebyl ohladu. A čím víc strachu pozřel, tím víc mohutněl a rostl. A čím víc mohutněl a rostl, tím víc budil strachu. Denně žral víc než dositosti a nadšeně chválil svaté nauky. Jeho bratr ale hubl, a byl z něho ubohý, třaslavý skrček. Špatně jsem si zvolil stravu, skuhral smutně. Měl jsem dál žrát poctivé maso a chlemtat chutnou krev. Ten prvý dostal chuť na něco rafinovaného. Zajedl se mu primitivní strach zvířat i slabožský strach lidských bytostí. Zatoužil po vybraných krmích. Chtěl mlsat úzkosti duchovních mistrů, paniku svědců a děs gurů. Vydal se k ním a ze vší síly na ně pouštěl hrůzu, ale mistři se jen svatě usmívali, schovývavě se dívali jak běsní a udílili mu svá požehnání, jež však nebyla vůbec výživná. Ubožák chřadl, vysychal a bledl, až zvadl jako loňský list. V tom se zjevil jeho bratr, a s velkou chutí nasál atmosféru. Oči mu začaly jiskřit, břicho utěšeně rostlo a démon kynul jako obřík nedlík. Čím ty se vlastně živíš, bratře? zaskřehotal s komíravým hlasem strachožrout. Píchou, bratře, píchou! zajásal on a olízl si mlsně tlamu. Léta jsem hladověl, protože u zvířat jsem píchu hledal marně u světských lidí jsem ji našel občas, ale u těchto mistrů je jí víc než dost. Vejce na tvrdo Se dvěma kouzelníky stroskotala loď. Zmizeli pod vodou dřív, než stihli udělat ochraná kouzla – tu katastrofu viděl starý rybář. Obětavě se pro ně vrhl do vln, vzkřísil je a ve své chatrči je léčil. Kouzelníci byli samý dík. Jednou byl rybář daleko na moři. Ti dva se začali radit, jak se odměnit. Peníze jsou za takový čin málo, vykřikl nadšeně prvý. Naučme ho něco z našich kouzel, hmm, například létat vzduchem jako blesk, Skvělý nápad, řekl druhý. Ten člověk nám zachránil život. Ale není to přece jenom moc. Já bych mu prozradil nějaké menší kouzlo, třeba vidět a slyšet na dálku. Ovšem, přitakal prvý, i když k čemu by to tomu prostěčkovi bylo, naučme ho vyrábět z kamení zlato. Tolik toho pro nás zase neudělal, co takhle nějaký elixír lásky? To je pro toho troubu škoda. Vždyť je to jen pitomeček ze zapadlé vsi. Nakonec se dohodli, že rybáře naučí kouzlo, jak uvařit bez ohně a vody vejce na měko. Prostoduchý muž nestačil žasnout, dával hlasitě najevu svůj obdiv a pořád jim vřele děkoval. Kouzelníci se rozloučili a putovali jinam dlouhou řadu dní. Najednou z čistého nebe blesklo. Blesk udeřil o zem a v roji oslnivých jisker se k ním snášel starý rybář. Začal se jim přeúctivě klanět. Odpušťte mi, že vás obtěžuji, ale to víte, jsem jenom pitomeček ve vsi. Zapomněl jsem se vás zeptat, dá se tak uvařit i vejce na natvrdo? Amulet proti nepřátelům v domě Kouzelníka navštívil věčně zamračený sedlák. Stěžka usedl a povzdychl. Někdo mě musel usknout kouzelníku. Nejím a nespím a netiší mě žít. Určitě mám toho nepřítele v domě. Moje žena mě už nemá ráda. Syn se třese na to, až mě hodí do hrobu, Služka mě nenávidí, jako všechny služky nenávidí pány. A stará voršila, má chůva, to je ježi baba bez kousíčka srdce. Tam mi kdysi mockrát naplácela. Někdo z nich mě dozajista uřknul a já chci vědět, kdo. Kouzelník se zamnul šedou bradu. Dávej zítra od svítání pozor. Ten, kdo ti po celý den neudělá sebe menší radost, to je ten škůdce, toho potom zničím. Radost, zasmál se trpce sedlák, v tom domě nemám kapku radosti. Uběhl den a sedlák přišel znovu. Tak co, kdo z nich? ptal se kouzelník. Sedlák zmateně potřásl hlavou. To kdybych věděl, od rána jsem měl oči na šťopkách a jako na potvoru žena pekla v dolky, jídlo, které mám vůbec nejradši. Tak mi chutnalo, že jsem ji rovnou škrtl. Pak jsem potkal naši služku. Čistila mi boty, i když nemusela prý, aby mi to cestou slušelo. Je to syn, darebák, však jsem to věděl. A v tom kluk zavolá z humna. Táto, odpočívejte, je horko, však já tu práci zastanu i sám. Věc byla jasná, uškla mě ta stará čarodějka. Jenomže v noci přišla voršila. Co pak můj chlapečku, že si dnes tak smutný? Vzala mi hlavu na klín jako děcku a mně bylo tak dobře, že jsem rázem spal. Hmm, zabručel kouzelník, to je moc divné. Já ti dám amulet proti nepřátelům v domě a ten je zničí rovnou všechny. Sedlák na amulet chvilku hleděl, jen si ho nech řekl, zvedl se a šel. Zlatka nebo dvě mladý plavčík byl velmi nešťastný. Byl na lodi nový a nesnášel se s lidmi. A když mu bylo nejhůř, doslechl se, že s nimi pluje mudrc a ten prý umí osvobodit lidská srdce ode všech možných trápení. Pane, svěřil se mu plavčík, každý mě tu jenom uráží. Vyšší šarže mě ponižují, námořníci se mi posmívají a strojníci mi tropí samé na schvály. Věříš v Boha? zeptal se ho mudrc. Ovšem, tak přísahej při Bohu, že na slovo poslechneš, co ti řeknu, jinak ti nemůžu pomoci. Chlapec přísahal a mudrc rozhodl: Od zítřka mi budeš platit, kdykoliv tě někdo urazí. Když pro něj bude nějaká omluva, stačí mi zlatka. Ale když to bude neomluvitelné, dáš mi zlatky dvě. Plavčík se upřímně zděsil. To, aby šel rovnou po žebrotě. Ale co na plat, přísahal a musel poslouchat. Už se neurážel zdaleka tak snadno. Zlatka nebo dvě je přece rozdíl a tak proviníky hledal omluvu. Říkal si, kapitán řve, aby přeřval vítr. Mužstvo se prostě rádo baví. Strojníka dneska bolí zuby, to se mu musí lecos odpustit. Pak jednou šel k mudrcovi s prázdnou, protože ho nikdo neurazil. V tom za dveřmi kabiny zaslechl hlas. Mně živý jeden nafoukaný plavčík, říkal komu si vesele mudrc. Jen ať za svou nafoukanost platí. Vždyť mi snáší zlatky jako slípka vajíčka. Chlapce zalila hořkost ponížení. Ten bídák ho okrádá a ještě ho zasměšňuje, bůhví předkým. před kým. Rudý vsteky vrazil dovnitř. Mudrc tam byl sám a pobaveně řekl, tak co, dlužíš mi zlatku nebo dvě? V ten ráz oba propukli ve smích. Chlapec se smál, až mu tekly slzy. Jeho srdce bylo osvobozeno. Propuchy a démanty. Nový král se právě ujal vlády a dal rozhlásit po celé říši, že si bude hledat ministry. Kandidátů byly celé davy. Diplomy šustily, medaile cinkaly jak zvonky a muži byli jeden znamenitější než druhý chytří, zkušení a udatní. Pánové, řekl král, Moc je lidem velmi nebezpečná, protože snadno ničí charakter. Znám jedno exotické kouzlo. Kdo z vás chce ministerské křeslo, musí se tomu kouzlu podrobit. Když udělá zvlášť moudré rozhodnutí, objeví se mu v dlani třpitný démant. Ale když jenom sebe méně zalže, vyskočí mu z pusy černá ropucha. Tak se bude snažit rozhodovat moudře a žáby ho rychle odnaučí lhát. Davy mužů začali rázem řídnout. Mizeli tiše jako pára. V pánech se náhle probudila skromnost a že prý si funkci nezaslouží. Za nedlouho zbyl v síni jeden kandidát. Byl to mladíček a hledal první práci. Dobře věděl, jaké je v tom kouzlu skryto riziko, což pak to jde být ministrem a nelhat, což pak to jde mít moc a zůstat moudrý ale přitom v hloubi srdce tušil, že tohle je snad opravdu jediná šance, jak si nedat mocí navždy zničit čest. Co ty, řekl král, ty nemáš z mých podmínek hrůzu? Nemám. Podrob mě tomu kouzlu, králi, odpověděl mladík rozechvělým hlasem. V ten ráz mu vyskočila z pusy žába a v ruce držel démant třpitný jako den. Budeš povýšen. Dva zahalení muži štvali koně temnou nocí. Poznali se teprv v zahranicí země. Byli to dva královi věštci. Jeden věštil z křišťálové koule a ten druhý z hvězd. Proč prcháte, kolego? Ptal se hvězdopravec. Prchám, protože mi hrozí králův hněv. Viděl jsem v kouli děsuplný výjev. Spatřil jsem vysokou šibenici. Král se houpal nad hlavami davu a lid s jásotem slavil jeho smrt. A vy jste to královi řekl? Blázníte? Dal by mě za tu špatnou zprávu mučit. Nezbývá mi než prchnout z říše. Vždyť víte, že my věštci vděčíme za svůj věštecký dar Bohu a nesmíme za žádných okolností lhát. S tou šibenicí máte ovšem pravdu, pravil hvězdopravec. V horoskopu krále jsem našel přesně totéž. Krále má věždba velmi potěšila. hadač z koule se upřímně zděsil. Snad nechcete říct, že vy jste mu lhal? Ale kdež? Řekl jsem králi čiročirou pravdu. Hvězdy neklamně ukazují, že vás čeká značné povýšení budou k vám vzhlížet jásající davy, blahopřeji můj vladaři. Hadač si zamyšleně promnul bradu. Ale proč tady jste také na útěku? No, víte, vzdychl hvězdopravec, když jsem s úlevou opouštěl krále, náhle za mnou zvolal. Za tuhle věždbu budeš povýšen i ty. Tajný spolek jasnovidců Ctižádostivý a bystrý chlapec se doslechl o tajném spolku jasnovidců. Hned zatoužil jít k ním do učení a taky vědět všechno na světě, ale chtěl si mezi nimi učitele vybrat a předem ho podrobit zkoušce. Co když to jsou podvodníci? Nebo druhořadí kouzelníčci, kteří svedou jenom pár pouťových kejklů a s takovými nechtěl ztrácet čas? Byl neobyčejně dovedný a vloupal se do jeskyně, kde se jasnovidci scházeli. Ukradl tam vzácnou knihu. Pak se i s ní schoval do koruny na půl z černalého buku a čekal, co se bude dít. Jasnovidci brzy ztrátu objevili a sesedli se ve velikém kruhu před slují. O půl noci uprostřed tmy lesa vzplanul oheň. Všichni mlčky upřeli zrak do plamenů konečně jeden z nich pronesl. Mé vnitřní oči jasně vidí zloděje. Je to mladík vysokého vzrůstu, plavých vlasů a dlouhých, velice obratných prstů. V nich teď drží naši ukradenou knihu. Byla to do písmene pravda a hoch ve větvích se zachvěl, když to uslyšel. Pak promluvil druhý jasnovidec. Mé vnitřní oči vidí, kde se zloděj skrývá, Není daleko a hledí na nás z vrchu. Vidím i strom, v jehož větvích sedí. Je to ten bleskem rozražený buk. Chlapec úlekem div neupustil knihu. V tom začala tiše mluvit stará vědma. Mé vnitřní oči vidí lítost nad ně jeho srdce. Už teď se stydí za svou píchu, protože si nás chtěl jenom vyzkoušet ale není potřeba ho trestat. Ten chlapec není v hloubi duše zloděj a sám to dobře ví. Hoch se skočil z buku a padl před ní na kolena. Matko, prosím, buď mou učitelkou ty. Ze všech, co zde promluvili, ty jediná si viděla to dobré, co je ve mně. A právě takhle jasnovidný toužím být i já. Tři lekce neulpívání Jeden rádža žil v nesmírném přepichu. Měl sad plný cizokrajiných květin, bystré koně, fontány tryskající k nebi a řadu jiných zázraků. Přesto cítil jakýsi hluboký neklid a toužil po duchovní cestě. Pozval tedy učeného mnicha a věnoval mu krásný dům. Člověk trpí proto, že lpí na pomíjivých jevech, pravil mnich při první lekci a rád že měl pocit, že slyší pravdu, na níž čekal mnoho let. Všechny jevy jsou pomíjivé, pravil mnich při druhé lekci a rád že světlo poznání jak slunce. Šťastný je ten, kdo na ničem nelpí, pravil mnich při třetí lekci a rád že zažil dosud nepoznaný mír. Na čtvrtou lekci přišel v prostém rouchu a radostně mnichovi řekl. Tvá slova mě zcela proměnila. Už vím, jak bláhové je na čemkoliv pět. Dal jsem veškeré své jmění chudým a chci jen šťastně bloudit světem. Mnichovi leknutím spadla brada. Nechceš tím doufám říct, že zdal chudým i můj dům? génius. Mezi miliony, biliony a dalším nespočetným množstvím tvorů se občas narodí génius. Někdo, kdo si všímá lépe než li druzí, kdo je schopen chápat souvislosti a kdo je nadán darem logiky. Kosmický tvůrce dostal naléhavý dopis. Můj pane, psal mu jeden z jeho tvorů, Nesmím ti zamlčet poplašnou zvěst. Celý svůj dlouhý život pilně pozoruje vesmír. S jistým zneklidněním jsem si časem všiml, že světla povážlivě ubývá. S nekonečnou trpělivostí jsem ten jev sledoval a měřil. Propočítával jsem ho a ověřoval, až nezbyla ani malá pochybnost. Každý další den je kratší o tak nepatrnou částku, že kromě mne si toho nikdo nevšiml. Ale varuji tě, ó pane, katastrofa se neodvratně blíží. Je zřejmé, že tvůj vesmír hasne a jednou padne do naprosté tmy. Tvůrce list přečetl a netajil svůj obdiv. Brilantní úvaha, ten pozorovatelský talent, ten logický mozek, ten vědecký přístup k faktům. Jsem hrdý, že jsem stvořil tak bystrého tvora. Kdo to vlastně je? Jedna letní moucha, odpověděl jeho úřad. Přiveďte ji, požádal tvůrce. Úřední duchové prošli evidenci. Litujeme, už nelze, zemřela se šlostí věkem letos oslunovratu. Ani zlomek toho. Starý král měl tři syny a váhal, komu předat trůn. Předvolal si je a pravil. To nejlepší, co vůbec lze v životě získat, to je poznání. Osedlejte koně a jeďte si kam chcete. Za pět let se vraťte. Kdo z vás toho pozná nejvíc, z toho bude král. Princové opustili otce a pět let o nich nikdo nevěděl. Po uplynutí lhůty se zas všichni sešli. První se ujal slova nejstarší. Já jsem cestoval všemi směry a poznával jsem svět. Poznal jsem žhavé pouště jihu, ledovce severu, savany západu i vlhce dusné džungle východu. Poznal jsem polární záři, uragán i ostrov pokladů. Potom se dal do řeči ten druhý. Já jsem žil jako prostý měšťan a poznával jsem lidské bytosti. Poznal jsem jejich vášně, touhy, obavy i chtíče a poznám každou jejich směšnou slabost. Proto vím, že starší bratr lže. Něco snad poznal, ale není to ani zlomek toho, co se ti otče snaží namluvit. Konečně začal mluvit nejmladší. Já zůstal zde a poznával sám sebe. Poznal jsem sám v sobě bílou záři, ničivý vír i vzácné poklady. Poznal jsem v sobě svého bratra lháře i svého bratra ctižádostivce. Proto tvrdím, že ten se také mílí. Něco snad poznal, není to ale ani zlomek toho, co se ti otče snaží namluvit. Otec je vyslechl a řekl, Nejmladší synu, převezmi mi mé žezlo. Poznat sám sebe je to nejcennější. Syn se mu uklonil a navždy opustil palác. Také jsem poznal, že nechci být král. Jistě i já se ještě hodně mílím. Něco jsem snad poznal, není to ale ani zlomek toho, co se sám sobě snažím namluvit. Strážci budoucnosti. Kdysi, pradávno, žil neobyčejně důvtipný šaman. Mluvil se zvířaty, léčil nemoci a naučil své lidi mnoho nových věcí. Když cítil, že stárne, přál si svůj kmen nějak obdarovat. Podstoupil těžká cvičení a půsty a provedl strašlivé obřady. Jeho magie otřásla nebem i zemí. Čas se rozevřel jako bezedná propast. Šaman prosil Duchové času, strážci budoucnosti, můj lid je nevědomý jako dítě, darujte mu něco ze svých pokladů. Měl velké vidění. Z prázdna se začal zvolna nořit obraz. Podobal se prutu zbavenému kůry. Z prutu vysí vlákno a na konci má háček. Blesk pochopení projel jeho myslí a on pro své lidi vynalezl udici. Ale prosil znovu. Duchové času, strážci budoucnosti, můj lid je teprv na počátku cesty, darujte mu něco ze svých pokladů. Jeho tělo se zmítalo v posvátných křečích a on měl druhé vidění. Z prázdna se začal nořit další obraz. Vypadal jako zaoblená tříska, má otvor a tím vede proužek kůže. Blesk pochopení projel jeho myslí a on pro své lidi stvořil jehlu. Prosil po třetí. Duchové času, strážci budoucnosti, můj lid se musí mnoho učit, darujte mu něco ze svých pokladů. Udělal ta nejmocnější kouzla. Svět se zachvěl. Přišlo vidění. Z prázdna vyvstávaly pokroucené čáry a jedna po druhé mu pluly myslí. Šaman napínal svůj důvtip jako luk, ale nedávalo mu to žádný smysl. Nedala si tím sešívat kůže, lovit zvěř, ba ani kypřit půda. Nebylo to zhola k ničemu. A je konec, vzdychl šaman. Strážci budoucnosti na mě zanevřeli. Už mě asi opouštějí síly. V jeho mysli tiše hasla abeceda. Budoucnost se ponořila do mlhy a tmy. Kámen mudrců. Jeden alchymista obětoval celý život přípravě kamene mudrců. Už se blížil jeho konec, ale postup stále neměl úspěch. V hloubi noci se mu zjevil anděl. Zbývají ti poslední tři dny. Jsem tvůj anděl strážný a chci ti dát šanci. Napíšu ti recept, jak se vyrábí ten kámen. Najdi ho. Anděl zmizel jako pára a muž sedal do horečného hledání. Najal si na hrubou práci sluhu. Měl strach, aby mu recept někdo nevyfoukl a proto vzal prostáčka ze vsi, který neuměl ani číst a psát. První den s jeho pomocí obrátil celou laboratoř vzhůru nohama – Nebylo knihy, lejstra, křivule a baňky, které by neproskoumal zblízka, ale andělský recept stejně nenašel. V noci ho oslovil anděl znovu. Ještě si nevyčerpal všechny možnosti. Druhý den muž a sluha strhli čalounění, rozbili pec a vyrvali z podlahy prkna. Recept nikde. Jednu možnost pořád opomíjíš, Řekl v noci anděl alchymistovi. Třetí den nechal muž rozebrat zdi. Zobracel cihlu po cihle a kámen po kameni, ale kde nic, tu nic. Za tmy se mu opět zjevil anděl. Škoda, na jednu možnost si prostě zapomněl. Na sklonku té noci alchymista zemřel. Před smrtí žalobně vykřikl k nebi, Nevěřím, anděli, že jste ten recept vůbec napsal. Prohledal jsem píď po pídi, ale marně. Není nic, na co bych zapomněl. Sluha mu soucitně zatlačil oči. Zapomněl jste, pane, požádat o radu mě. Kdybych jen tušil, co hledáte, dávno bych vám řekl, že celý ten čas máte něco napsaného na čele. Zlaté písmo na hřbetě Byl jednou jeden moc horlivý hledač božích tajemství. Prostudoval řady nesrozumitelných spisů. Některé z nich dokonce sám sepsal. Po dlouhých letech se mu zjevil Bůh. Můj milý, dojímá mě tvoje neúnavná snaha. Veškerá má tajemství jsou schrnuta v jedné knize – má na hřbetě mé jméno napsané zlatými písmeny. Jestli ji najdeš, porozumíš všemu. Svou boží cti ti zaručuji, že ji zanechávám na viditelném místě, aby tvá touha měla naději. Muž se s novým nadšením a pílí vydal na cesty. Putoval světem, křížem, krážem a hledal zlaté jméno boží, uháněl za vším, co se zalesklo. Občas sebral jen prstínek z pouti, jindy ho zmílil sluneční svit v louži, bludička v mlze, lístek blatouchu, tu a tam našel i kousíček pravého zlata. Ale knihu neobjevil a propadal malomyslnosti. Když mu už k stáru slábly oči a on musel s hledáním skončit, oslovil boha v čirém zoufalství. Neuspěl jsem, bože. Hnal jsem se za každým sebe slabším třpitem, dychtivě jsem pátral po tvém jménu, ale šel jsem od omilu k omilu. Ach, můj milý, řekl mu Bůh, tak to byla opravdu zbytečná snaha. Hřbet té knihy vůbec není vidět, vždyť před tebou leží otevřená. Jméno autora si přece znal už předem. Já jsem myslel, že chceš poznat text. Rozcestník Dva bohatýři jeli hledat poklad. V hloubi lesa viděli stát rozcestník se dvěma šipkami. Na jedné byl nápis Do minulosti a na opačné do budoucnosti. Bohatíři si začali lámat hlavy. Kde asi leží poklad tam a nebo tam. Jistě v minulosti, řekl jeden, budoucnost je nejistá a prázdná, minulost aspoň byla skutečná. Jistě v budoucnosti, minulost je mrtvé harampádí, v budoucnosti je alespoň naděje. Tak se rozžehnali, sedli na koně a vyjeli. Prvý mířil směrem k minulosti, ale jen se rozjel, padlo na kraj husté šero. Bohatýr neviděl ani na krok. Na jednou mu stěžkla víčka. Maličko se prospím, ať mám na tu cestu síly, zývl a už ležel tváří v koňské hřívě a celou noc spal. Ani druhému si nedařilo lépe, jen se rozjel, padla na kraj mléčná mlha a v ní usnul kůň i jeho pán. Ráno se bohatýři vzbudili u rozcestníku. Ještě byla tma, a jenom zvolna řídla mlha. Oběma bylo hanba přiznat, že prospali svou cestu a tak si začali vymýšlet. Zažil jsem úžasná dobrodružství, tvrdil prvý, mluvil jsem s krály dávné minulosti, viděl jsem růst hory, vznikat hvězdy, dojel jsem až ke stvoření světa a dál nebylo nic. I já zažil znamenité věci, nedal se zahanbit druhý. Viděl jsem růst lidstvo, vznikat města, hasnout hvězdy, dojel jsem nakonec času a dál nebylo nic. V tom se rozjasnilo a mlha se zvedla. Bylo vidět stopy koňských kopit a všechny po pár krocích končily. Bohatíři se zastyděli, přestali lhát a mlčky se vydali zpátky. O té noci už nikdy nepromluvili. Poklad nebyl ani jedním, ani druhým směrem. Byl přesně uprostřed, ukryt v rozcestníku. Je tam dodnes, a mnozí ho dodnes hledají. Teď. O starém mistrovi se vyprávělo, že zná tajemství osvícení a jeho schopen předat jedním slovem. Jeden žák velmi prahnul potom, aby ono slovo znal. Šel k mistrovi do učení a dlouhá léta mu oddaně sloužil, zametal mu dům, vynášel smetí a pral šaty, ale čas plynul a po učení od něj nedostal. Mistr ho posílal na trh koupit rýži, říkal mu, co má vařit, ale o osvícení s ním nikdy nemluvil. Po čase to žák už nevydržel a jednou se sám zeptal. Učiteli, kdy už mi zjevíte to slovo, ve kterém je prýskryto osvícení? Mistr na něj pohlédl a řekl, teď. Žák se nesmírně zaradoval, usedl mu k nohám a dychtivě se těšil, že konečně už bude osvícen, mistr se začetl do jakési knihy. Žák se ho neodvážil rušit a čekal mlčky, až se snesl soumrak. Potom ho mistr poslal vařit hrách. Sklamaný žák mu sloužil další léta. Když si znovu troufl zeptat se úplně stejně, mistr zase bez zdráhání řekl, teď. Jenže tím i skončil a žák šel vařit čočku a byl smutnější než dřív. Když se to stalo po třetí, to už se žáka zmocnil spravedlivý hněv. Opustil mistra a až do konce svého života všem říkal, jak ho ten podvodník krmil planými sliby. Kdybych byl býval měl jiného mistra, vzdychal vždycky. Kdybych nestrácel čas s tím starým lhářem, mohl jsem být osvícen už teď. Přesípací hodiny Jeden mladík se doslechl o mistrovi, který prý dokáže dovést žáky k osvícení za tak krátkou chvilku, co se sype hrstka písku. Vykonal k němu dlouhou cestu. Mistr vyslechl jeho prozbu a vyndal malé přesípací hodiny. Vidíš, jak se sype písek? Zřekneš-li se všeho hodnocení počas, nežli se přesype všechen, budeš osvícen. Žáka nadchlo, že postup je tak snadný. To je skvělé, vzdychl šťastně. Právě si zmarnil šanci k osvícení, řekl mistr a hodiny zas schoval, I písek se tiše sypal dál.